Právě teď pro vás vysíláme z Příbora, z rodiště Zikmunda Freuda, slavného psychoanalytika, a také z města, od jehož první písemné zmínky uplynulo 12.12. 770 let. Dneska ale nezůstaneme jenom v Příboře. Hned v úvodní reportáži zamíříme k sousedům, do Kopřivnice, do Muzea nákladních automobilů. V předvánočním čase uvádíme zprávy a reportáže, které vás letos bavily, nebo potěšily, nebo překvapily. Jen dvě reportáže uvidíte dnes v premiéře. A my jdeme, jak jsme slíbili, do muzea k sousedům. Muzeum nákladních automobilů Tatra v Kopřivnici bylo slavnostně otevřeno 16. listopadu. Den poté, 17., bylo zpřístupněno široké veřejnosti. 17. listopad 2021 je dnem, který se zapíše do návštěvní knihy Muzea nákladních a užitkových vozů Tatra v Kopřivnici jako den, kdy do něj poprvé zamířila veřejnost. Už ráno se před novým muzeem vytvořila fronta. Prvním návštěvníkem byl pan Jiří Málek. Já jsem se přišel hlavně podívat na historii automobilů, no a jsou tu z Kopřivnice. My jsme z Petrolu u Karviné a přijeli jsme, protože jsme sběratele vozu Tatra. Takže to je srdcová záležitost. Pan Tomáš má doma dvě 813ky. Tak já jsem podpora jeho a líbí se mi to. Začala jsem se tomu taky trošičku věnovat a koukat na to, takže tak. Jsem z Českých Budějovic a samozřejmě láká mě to, že budeme mezi prvníma, ale hlavně kvůli tomu, že vlastně pan Hoch byl od nás, jeho Čech, kde v Trhových Svinech měl vlastně muzeum. Párkrát jsem tam u něj taky byl, takže jakoby je na jeho počest se podívat vlastně na nově zrekonstruovanou halu a doufám, že přijede pan Loprajs. Mám tady i knížku na podpis. Karel Loprajs přijel. Pásku přestřihl společně s ředitelem Muzea Novojičínska, pod které muzeum spadá, a také se synem pana Hlacha, muže, jeho 63 užitkových vozů značky Tatra tvoří základ muzea. Vášnivý sběratel a znalec Tatrovek Jiří Hlach zemřel 17.11.2020. Na jeho počest byla expozice otevřena právě 17.11. Jako překvapení byl pro návštěvníky první den vstupu zdarma. V jedné chvíli mohlo být na ploše 5500 metrů čtverečních přítomno maximálně 150 návštěvníků, a to bylo splněno. První návštěvníci si tak mohli v klidu a v pohodě prohlédnout expozici 80 nákladních vozů i podvozků značky Tatra. Od drtikolky přes Tatru 148 nebo Tatru 111 vyvinutou za druhé světové války, přes autobus, sanitní vůz až po známou oranžovou Tatru a závodní Tatry. Já jsem tady v té hale kdysi pracoval, jak to byla stará slevárna. Bylo to takový ošuntělý barák a teď, jak jsem tady vlezel, tak opravdu je to velkolepé. Velkolepé těch aut, co tady je, a krásně udělané. No to, co se povedlo teďkom, no to je fakt, jak říkal tady kolega, kamarád, tak to je úžasný. A to jsme tady jenom chvilku. A jinak jsme tady 10 roku pracovali, takže jsme si to jako tak přišli trošku oblídnout. A jestli ještě poznáme, kdy tady byly tavící pece, kdy tady jezdili jeřábí 12,5 tunový, a bylo to úplně něco jiného tady, že? Takže bylo to moc, je to moc pěkný jako. Já vám to řeknu tak, já jsem prostě celý život Tatrovák. Jo, prostě mě ty Tatry učarovali už jako mladému klukovi a nedám na Tatrovku dopustit. Já vám to povím jinak, díky tatrováckému podvozku, protože jsem celých 48 roku byl za volantem, a díky tatrováckému podvozku mám já záda jako v pořádku, protože ta Tatra je v terénu měkká. A pak jsme se zastavili před jedním z vystavených vozů, před 111 válníkem C. Protože to je auto, v kterým já jsem mládí začínal. Já jsem s tím sjezdil celý tehdejší Československo. Já jsem začal, protože pocházím z Krkonoš, tak jsem začal na komunálních službách Nová Paka. Jo? A tam jsme prostě tahali dlouhý roxory. Takže na té Tatře byl přidělaný oplen, a to se s tím jezdilo jako s návěsem. Podívat se přišly i celé rodiny, hlavně kluci s tatínky. Šli jsme se tady podívat, protože se nám to zdal jako dobrý nápad. Jo. Jsme první, má to něco taky do sebe a je to takové jako příjemné. Chtěli jsme to prostě vidět, jak to vypadá, a doufali jsme, že nebude moc lidí na ten první den. Máte to moc krásně udělané, líbí se mi to. No, já jsem tu chtěl jít první den, protože jsem tu chtěl být mezi prvníma a taky jsem si myslel, že tu budou nějaké projížky autem a tak.
A dojem z celé výstavy? Jo, moc se mi to líbí, že se ještě vůbec nějaké dochovaly a přímo na to mi přijde smutné, že už se takové věci nevyrábí. Mně se auta líbí, já jsem spokojen s výstavou. Co láká a co bude ještě zdokonaleno, je rozšířená virtuální realita. Díky ní může návštěvník například nahlédnout do interiéru vozů. Značku Tatra a její vývoj přibližuje videomapping promítaný v zadní části muzea. K vidění je i série hraček pro děti. Láká i v patře umístěná výstava motocyklů ze sbírky pana Rybičky a nejen to. Tahákem je i ve speciálním depozitáři umístěná slovenská strela. Turnikety muzea prošlo první den přes 1100 hostů. Muzeum v tomto rozsahu mohlo vzniknout i díky dotaci z Evropské unie. Nové muzeum je muzeem nákladních vozů. Osobní automobily jsou nadále k vidění v nedalekém technickém muzeu Tatra. A když Kopřivnické muzeum nákladních automobilů, tak i legendární slovenská strela. V květnu jsme vám v LTV Příbor řekli, strela je zpět, po 2,5 letech je doma. 13.5. vlak dorazil po vlastní ose z Přerova, kde probíhala jeho rekonstrukce do nového depozitáře, do nové haly v Kopřivnici. Bude ji spravovat společnost Tatra Truck. Právě tato společnost věnovala kraji budovu bývalé slévárny ve svém areálu. V ní vyrostlo ono krajské muzeum nákladních automobilů, které je pobočkou muzea Novojčínska. A právě vedle tohoto muzea má své depo unikátní strela. A my se tedy vracíme k 13.5. Slovenská strela byla ve 30. letech 20. století v Evropě nejrychlejším vozem na kolejích. 13. května 2021 doslova a do písmene rozzářila trať Přerov-Kopřivnice. V zamračeném a mrholícím dni se jí višňová červeň zvlášť vyjímala. Strela mířila z dílen Českomoravské železniční opravny do nového depa v Kopřivnici. Její jízda budila zájem nejen fanoušku historie a vlaků. Čtyřnápravový motorový vůz vyrobili v Tatře Kopřivnice v roce 1936, tehdy pouze ve dvou kusech. Strela jezdila na trase Bratislava-Praha, proto slovenská. Pojela 72 lidí a dosahovala rychlosti 130 km za hodinu. Při zkouškách jí dokonce naměřili rychlost 148 km za hodinu. Svou trasu zvládala za 4 hodiny 20 minut, včetně zastávky v Brně. Pravidelné jízdy strely skončily v roce 1939. Jeden vůz byl v 50. letech 20. století zničen, druhý se dochoval. Ten byl z provozu vyřazen v roce 1960. Týž rok se dostal do podnikového muzea Tatry Kopřivnice. Od 60. let minulého století strela stála v parku u tehdejšího technického muzea v Kopřivnici. V roce 1997 byla přemístěna před nové technické muzeum. Odtud putovala v srpnu 2018 ke kompletní renovaci do Přerova. Pracovníci různých profesí strávili na obnově strely desítky tisíc hodin. Renovován byl motor, interiér, karoserie, prostě vše. Celkové náklady na renovaci vlaku a výstavbu depozitáře činí 118 milionů korun. Téměř 80 milionů korun z toho pokryjí dotace z Evropské unie. Zbývající část uhradila společnost Tatra Trax. Od 13. května 2021 je tato jediná movitá kulturní památka Moravskoslezského kraje opět ozdobou Kopřivnice. Týžden generální ředitel společnosti Tatra Trax Pavel Lazar uvedl, že za pěkného počasí a u slavnostních příležitostí společnost počítá s výjížďkami pro veřejnost. Příště více.
Pokračujeme v letošních zprávách, které vám udělaly radost. Nemůžeme obsáhnout všechny, tak alespoň některé. Řada z vás se těšila, až se dostanete v Příboře na Borovecké rybníky bez průjezdu po hlavní silnici. Stavba propojení byla plánována několik let. V létě jste se projeli poprvé. Původní cyklotrasu z Příbora kolem Farské stodoly na Borovecké rybníky přerušila před léty stavba silnice třetí třídy. Od té doby se řešilo, jak západní část Příbora s Boroveckými rybníky propojit. Řešení se našlo. Bylo naprojektováno asfaltové propojení v délce cirka 140 metrů s začátkem v blízkosti silnice třetí třídy. Poté město zažádalo o dotaci z místní akční skupiny Lašsko. Žádosti bylo vyhověno. Společnost Semita, vítěz soutěže na zhotovitele cyklopropojení, zahájila práce letos v dubnu. Ukončila je 15. června s několika týdenním předstihem. 15.7. probíhalo kolaudační řízení. Práce stály 1 577 000 korun. 95% uznatelných nákladů stavby pokryje dotace. V únoru jsme odvysílali tuto krátkou zprávičku. V současné době, kdy je řada obchodů uzavřena, zaznamenávají boom e-shopy. Některé zřizují k dodávání zboží zákazníkovi takzvané boxy. V Příboře byl jeden box umístěn na Dukelské ulici. Stojí tu nenápadně vedle sběrných nádob s textilem. Ještě jeden box by v Příboře mohl stát, a to přímo v centru. 2. února město zveřejnilo na úřední desce záměr pronajmout cirka 5 metrů čtverečních za budovou Zetky, dnes budovou Kopu, a to za účelem umístění typizovaného boxu pro vyzvedávání zásilek společnosti Alza. Šlo by o pronájem na dobu neurčitou s 6-měsíční výpovědní lhůtou a ročním nájemným 12 000 korun plus DPH. V březnu byl box na svém místě. Jdeme dál. V květnu jsme odpovídali na vaše četné dotazy týkající se plánu výstavby retail parku s potravinářským i nepotravinářským zbožím. Jeho výstavba se plánuje do areálu bývalé Flusovy továrny a jeho součástí je také Zlatá hvězda. Projekt retail parku je už hotov. Zařizují se podklady a povolení pro zahájení stavebního řízení. Co to je retail park a další dotazy s tím související nám zodpověděl autor myšlenky, řídí toto centrum v Příboře. Nejdříve, co to je retail park? Retail park je zpravidla nízkonákladové přízemní jednopodlažní centrum, kdy jednotlivé obchodní jednotky mají vstupy ze předu přímo z parkoviště, ze zadní části poté je zásobování. Areál, o kterém mluvíme, je, ač to z hlavní silnice nevypadá, rozlehlý. Patřil několika majitelům, má tedy několik částí, včetně Zlaté hvězdy i bývalých skladů. Stávající objekty v areálu zůstanou zachovány, kromě objektu bývalého skladu, který se nachází v jižní části území. Stávající objekty budou také obchodně využity, bude dodržena architektura města, kterou požadovali památkáři, včetně novostavby, u které bude taktéž architektura přizpůsobena místním požadavkům, respektive požadavkům odboru památkové péče. Fasáda bude montovaná speciální systém do měděné barvy. Co se týče stávajících objektů, tak ty budou do tmavě šedé barvy. V podstatě to znamená, že to, co má památkovou hodnotu v ochranném pásmu památkové rezervace, zůstane zachováno a bude využito. Když to vezmu od prvního nadpodlaží, tak těsně vedle retail parku na rohu by měla být trafika. Součástí tohoto objektu by měla být také buď to drogerie nebo hračky. Ve druhém nadpodlaží se bude nacházet restaurace, která již zde fungovala dlouhá léta, takže tady budeme schánět nájemce do této restaurace, a součástí těchto objektů, které jsou podél hlavní komunikace, tak tam plánujeme kuchyňské či nábytkové studio a možná také chovatelské potřeby. A ve druhém nadpodlaží těchto objektů u hlavní komunikace zůstanou apartmány, které tam již dnes jsou. Do centra budou dva hlavní příjezdy a výjezdy. Ten hlavní bude mezi tímto objektem bývalého uhelného skladu a restaurací, a druhý příjezd výjezdem, zejména pro zásobování, bude někde v těchto místech, kde nyní stojíme. To znamená ze Smetanovy ulice. Časový harmonogram zahájení prací je už předběžně dán. Máme kladné stanovisko ke stavebnímu řízení ze strany odboru památkové péče.
A časový harmonogram je takový, že nejpozději v prvním kvartále příštího roku bychom rádi zahájili výstavbu a tato by měla trvat zhruba 4 až 6 měsíců. To znamená, že nejpozději čtvrtý kvartál příštího roku bychom rádi centrum otevřeli. Na začátku července dorazilo do Příbora plátno o velikosti přibližně 4x7 metrů se speciálním povrchem pro promítání filmů. Dorazilo letní kino. O zřízení letního kina rozhodli příborští zastupitelé. Zkušební promítání proběhlo 22.7. v městském parku, v místě, které je pro letní kino určeno prioritně. Promítal se Gladiátor. Premiéra letního kina pro veřejnost byla připravena na 5. srpna. Na programu byl romantický český film z roku 2020 Bábovky. Jenže od brzkých ranních hodin nepřetržitě pršelo. Organizátoři tedy dopoledne rozhodli promítání tohoto filmu přesunout na 11.8. Druhému naplánovanému promítání 6.8. nic nebránilo. Dne 26.3.2021 po 15 letech byla v rodném domě Zikmunda Freuda odinstalována původní expozice Zikmund Freud je s námi, Františka a Věry Tomolových a začaly práce na nové expozici. Po vystěhování všech předmětů zůstaly jen židličky, začaly opravy stěn. Následovala instalace nové expozice. Připravila ji pravnučka světoznámého psychoanalytika, příborského rodáka J. McAdam Freud, žena, která dnes žije v Příboře. Muzeum Zikmunda Freuda se proměnilo v Muzeum mysli. Tvoří ho galerie uměleckých děl Freudovy pravnučky. Novou expozici otevíral 10. září 2021 starosta města Příbora Jan Malík. Připomněl historii domu od roku 2006, kdy budova prošla rekonstrukcí. Autorka nové výstavy paní J. McAdam Freud vzpomněla také rok 2006. V tomto roce na pozvání tehdejšího vedení města přijela do Příbora poprvé. Už tenkrát na ní město zapůsobilo velmi příznivě. Dnes zde žije i se svým mužem Petrem Hansnem. Příbor máme rádi, máme ho moc rádi, je velmi klidný ve srovnání s Londýnem. Paní Jane v Příboře i tvoří a právě zde vytvořila novou expozici pro rodný dům svého praděda. Inspirovala jí myšlenka Freudova, myšlenka ego není pánem ve svém vlastním domě. In simple terms, I'm looking at Freud's idea of the unconscious. Jednoduše řečeno, dívám se na Freudův pojem nevědomí. Pro tento pojem můžeme použít dítě, dospělého a rodiče, abychom vysvětlili tři pokoje naší mysli. Jít, což je nevědomí, náš instinkt, to je dítě, které je schopné provést cokoliv, to je taky naší součástí, přestože už jsme dospělí. Pak je to dospělý, to je naše ego. Which is the ego. But finally, we have the super ego, which is not the big. A konečně máme super ego, ale není na tom nic arrogantního, to vůbec ne. Freudovo super ego bylo uber ego nad ego. Ten kritický rodič, kterého máme v hlavě a který říká, zlobivá holka, zlobivý kluk. Pásku do rodného domu Zikmunda Freuda přestřihli paní autorka, starosta i místostarosta Příbora a zástupce sponzora. A šlo se na prohlídku domu, který se novou expozicí stává symbolicky myslí. Je zvláštní, ale dobrý. Musí se ty věci trošičku zažít, je tam hodně abstrakce, ale jo, dobrý dom. Pro mě to bylo velmi zajímavé, protože jsem si nedokázala vůbec představit, jak ta expozice bude vypadat. A i po tom proslovu vlastně té autorky, paní Freud, tak jsem byla zvědavá o to více, o čem ona vlastně mluvila. A mi se to líbilo, Co se týká expozice, tak je to náročné prostě použít tu imaginaci a trošku se nedívat jenom na to materiálno, ale prostě popustí různou fantazii a pak se to začne spojovat, ale chce tomu trošku věnovat čas. Já mám umění ráda, každou podobu umění a tohle je taková provokativní experimentální forma, jak už to u konceptuálního umění bývá, takže a myslím si, že Sigmund Freud nebyl žádný puritán, ve své době byl také velice
pokrokový, nadčasový, takže si myslím, že Jane McAdam Freud krásně navázala na jeho teorii a svým způsobem nejen svou krví a geny propojila vlastně jeho teorie se svým uměním, se svým dílem a tím, že se vrátila zpátky do Příbora, do místa, kde odkud Sigmund Freud pocházel, se jakoby ten kruh uzavírá. Takže pro mě je to taková pěkná symbolika a doufám, že se to bude všem líbit. Rodný dům Sigmunda Freuda je otevřen kromě pondělí denně od 9. do 16. hodiny. I teď na konci roku, to znamená během svátečních dnů, můžete v Příboře zajít do Centra tradičních technologií Muzea Novojičínska, sídlí v klášteře a navíc se o centru hodně v Příboře hovoří, zejména v posledních týdnech. Tak se podívejte, jak jsme vás o činnosti muzejníku informovali už v lednu 2021. V březnu roku 2020 jsme ohlásili v LTV Příbor, že v těchto prostorách piaristického kláštera, v prostorách Muzea Novojičínska, vzniklo takzvané Centrum tradičních technologií. To znamená, že za chvílinku to bude rok, co toto centrum tady vzniklo. Jaká cesta k tomuto centru vedla? Ta cesta k tomu Centru tradičních technologií byla opravdu dlouhá. V podstatě začala už v roce 2008, kdy jsem přišel do muzea tady v Příboře a v té době se objevovaly takové různé zvěsti o tom, že tady muzeum bude zrušeno. A my jsme hledali různé cesty, jakým způsobem muzeum oživit a jak si najít cestu k lidem, protože ta návštěvnost opravdu byla velice slabá. No a tak jsme začali různě dělat různé programy pro školy, pořádat výstavy a na základě toho potenciálu, který tady byl ve sbírkách a na základě také mých zkušeností, které jsem si přinesl a také na základě unikátního místa, kterým Příbor je, historického, kdy opravdu tady se snoubí takové staré řemeslné tradice, ale také různé takové impulzy právě z hor, z Beskyd, kde přežívala archaická výroba a tady se to mísilo v takovém zajímavém kulturním kotli, tak nás směřovalo postupně stále více právě tady k té rukodělné výrobě. Následovala akce za akcí, návštěvnost muzea se zvyšovala. Pravdou je, že ty počiny, které vedly tady touto cestou, tak měly velký ohlas. A to jak u veřejnosti široké, mimo Příbor, tak u veřejnosti příborské. A my v té době jsme v podstatě stále více byli v podstatě směřováni k tomu, aby jako krajské muzeum jsme měli nadregionální charakter. To se podařilo. Muzejníci využívají bohatou sbírku předmětů z Příborska, dokládající rukodělnou zručnost místních, obohacují ji vlastním výzkumem a tvorbou a to vše rozvíjejí do nadregionálních a nadevropských souvislostí. Krásným příkladem tady toho směru jsou třeba příborské papuče, makovníky, brňáky, které nám krásně ukazují ten rukodělný přístup ke zbytkovému materiálu. A tady vidíme, je to příborská záležitost, lokální, ale zároveň to má v podstatě celoevropský přesah. Takže to je cesta, kterou my jsme se vydali a která se nám ukazuje jako správná. Klub českých turistů Příbor slaví 50. Znamená to, že to je poměrně mladá organizace. V Příboře turisté slavili v restauraci u Čecha. Novodobá historie klubu českých turistů v Příboře se začala psát rokem 1971. Tento rok je oficiálním rokem založení tehdy odboru turistiky v Příboře, ale příborští už byli dříve organizováni nebo přicházeli do klubu například ve Štramberku. I o tom se na slavnostní schůzi v restauraci u Čecha 30. října zmínil předseda klubu turistů. Mezi přítomnými byli dodnes aktivní pamětníci. Bylo to 3 roky po založení a pamatuji si ještě na toho prvního předsedu, pana Matlocha, a mám dojem, že tenkrát čestným předsedou byl pan Slany. A tak je pan Plandor členem klubu turistů v Příboře od roku 1974. Začal jsem s nima chodit pravidelně, akce nebyly tak třeba jako dnes, byly jenom po okolí, tenkrát jsme byli spokojeni. Brzy začal akce i pořádat. Takový ten pohyb, turistika, to mě vždycky jako přitahovalo.
takže pokud výbor mě požádal, abych si udělal nějaké zkoušky, protože ti turisté museli mít nějakou průpravu, ti vedoucí, takže jsem to absolvoval v Olomouci a toho roku asi 77. Bylo nás na to víc ve výboru a dělili jsme se tak na to, že dvě, tři akce jsem připravoval ročně. I pan Bilík patří mezi spokojené pamětníky a zároveň aktivní členy. Teď slavíme těch 50 let obnovení turistiky a já jsem tak ze zvědavosti doma prohlížel svůj archiv, kde si schovávám diplomy z těch různých turistických akcí a zjistil jsem, že ten nejstarší diplom s razítkem příborských turistů je starý už 48 let, jo. Čili kdyby začal o něco dřív, tak jsem byl úplně rovný pamětník. No, tak je to taky pořádná doba. A proč to dělám? Turistika je to pohyb, poznávání přírody, poznávání krás naší vlasti. A já jsem člověk, kterého to zřejmě baví. A nejen mě, a proto taky některé akce v rámci té turistiky jsem dělal pro okolí. Když zhodnotíme těch x let, co Klub českých turistů trvá, tak byl jsem dlouho členem výboru KČT, dělal jsem dvě takové vlakové akce, bylo to tam, kde končí koleje a vlakem s Pavlem a teď v současné době už mnoho let dělám poslední pochod jako koncem roku. Na slavnostním setkání s domácími koláčky, gulášem, kávou a povídáním i bohatou tombolou se nejen vzpomínalo, ale také se mluvilo o současné činnosti. Velký zájem je o ty vícedenní zájezdy, jak jsme byli třeba z Kutnohorsko, že ten zájezd byl úplně plný. Tam nebylo volné místečko, na Krkonošách tež bylo plno. Na ty jednodenní zas jako je zájem, ale tam se to naplní tak většinou, tak jenom těch 40 lidí, autobus je pro 50. Tak tež jako je to pěkné, ale o ty vícedenní dalo by se řeknout, že je větší zájem. No. Klub má dnes 152 členů. To je to tak trochu rozdělené. Někteří jezdí více na ty cyklo zájezdy, někteří zase jsou na jednodenní, někdo jezdí jenom vlakem, že 150 se nás nikdy na žádném zájezdě nezajde, to by ani nešlo, protože ten autobus je jenom pro 50 lidí. Já bych řekl, že je skutečně výborná činnost. Ty akce jsou rozdělené na turisty pěší, na cyklisty, a takže já jsem velmi spokojený s tím, jak to výbor dneska vede. Na setkání někteří členové převzali za svou činnost ocenění a poděkování, například manželé Hozovi nebo Pavel Bilík. Činnost klubu přišel na schůzi podpořit a ocenili i starosta Příbora Jan Malík. Řekl, že má turistiku rád a možná se někdy k nějaké akci turistů přidá. Je pravda, že mladých lidí v klubu přibývá. Zájem o turistiku v jakékoliv podobě od cyklo přes pěší až po termály v Příboře je. To je od nás pro dnešek všechno. 24. prosince u premiéry vánočního zpravodajství LTV Příbor se s vámi těším na viděnou.